Dobrý den, vážení diváci, přátelé, dnes je smutná doba. Rád bych vás pobavil hezkou muzikou, bude vám hrát kapela Kapka, zakarpatský chor pod taktovkou Natálie Peti Potapčuk, Udačská tajstra a skupina Hazard. Přeji vám hodně zdraví a štěstí. Tak, příjemný dobrý večer, milí přátelé. My vás zdravíme. Je dušičkové období. Čas, kdy chodíme vzpomínat na hroby našich předků. Máme tam každý někoho, maminku, tatínka. A my jsme našli v kancionálu, což je zpěvník takový, pod číslem 924, písničku o našich zemřelých. No, 924, to jsou vysoká čísla, takže vidíte, kdyby jsme brali každý den jednu písničku, tak máme 3 roky pořád co hrát, každý večer něco nového. Nemusíme k tomu chodit ani do studia a složitě to nahrávat. Takže písnička se jmenuje Na dušičky vzpomínejme, s očistce jim pomáhejme, takže si na ně dneska vzpomínáme. Oni budou vzpomínat, až my budeme umírat. Odpočiňte v pokoji, poboji, všechny věrné dušičky. Nebeského království, dědičky, dědičky, na dušičky vzpomínejme, s očistce. Dneska to bude maličko hudba z jiného soudku. Je to Balkán a tam už jsou takové ty pěkné arabiky, ty rytmy, které jsou trošku nestandardní pro naši geografickou polohu, nicméně i jiný druh zpěvu. Takže písnička Listnaj se gorno zelena. Thank you.
mějte se moc hezky a dejte nám vědět, jak se vám tato krásná balkánská písnička s arabikem v doprovodu, který bezvadně zahrála Danča, jak se vám líbí. Lajkujte a posílejte dál. Vaše Kapka. Ahoj!
stáčí, ruce snů černej se snaží zakrýt oči. Světlutý prozradí, proč já se zas navrátí. Mraky se plazí, vítr jáva, síry tvý duša, rozpinou se všem. So
Jsou zapůkané, mé snopy k tobě jsou zapůkané.